Čau lidi, tady Karboš a máme tady další video ze hry Minecraft s texture packem Star Wars. A mám tady menší problém, že mě nešel včera zapnout Minecraft, protože jsem chtěl natáčet. Tím, že jsem ho nějak chtěl znovu nainstalovat a to, přeinstalovat a tak se mi nějak povedlo nějak vymazat data s tou naší věcí. No a teď musím začít od znova. Tady jsem zkoušel nějaký svět novej. Dáme o přežití normálně. Dáme se zase do truhlu. No a my jsme prakticky skoro ani nezačali, takže není co řešit. Ježmarja. Dáme ten Star Wars, jak jsme měli. Tak jo, Star Wars. Zapnuto. Dobrý. Nějaký chunk. Takhle třeba 1, 2, 3, 4. To je nádherný číslo. Tak jdeme na to. Takže no, byl jsem trošku zklamaný, málem jsem s počítačem hodil vozem, ale pak jsem si uvědomil, že je to prakticky moje chyba. Tak na toto. Jo, a mám v plánu jako natočit Mafii 1. Jsem dostal takový nápad, že. No a jako právě jsem se chtěl zeptat vás, že jestli byste to chtěli, abych natočil Mafii, že ji natočím až natočím tenhle díl a tak se kouknu, jestli chcete, abych natočil Jo, a pište do komentářů, co jsme dostali. No, tak máme hned blbej biom. No, to je pěkně no a žádný torčky, Ježišmarja, tyjo, mě se to vždycky musí lagovat a jo, dobrý. No tak, tu Mafii 1. Takže vaše, jako jestli chcete to natočit, jako já to natočím hned jak natočím tohle video. Ale chci vědět váš názor, že si to mám dát na YouTube. To vypadá divně. Ten nejhorší, sakra, mě tady hrajou zvuky. Dobrý. No to já nechci hudbu vůbec asi. Počasí tolik. A celková hlasita se tak tolik. Dobrý. No tak to bychom měli, takže nejdříve třeba nějaké máme. Udělám si crafting table. A ta čestka prodana. Jo. Jo, už tady máme crafting table. OK. Takže nejdřív jo, tečky máme, dobrý. Takže si uděláme meč. Co jsem se ještě udělal? No nic, teď nepotřebujeme. Pardon. Já jsem teď jako nemocnej, takže jsem ani moc nemohl natáčet, protože mi nebylo moc dobře. No ale včera už mi bylo dobře a ono se stalo tohle, že jo. A teď už mi je dobře, takže, jako ne dobře, ale už je mi akorát, takže můžu natáčet v pořádku. Dobrý, teď si nastěžíme nějaký dřevo, pardon. No a najdeme si něco. Já musím, jako až začne noc, tak skončím, protože. No a teď by to chtěl, hele, hned uhlí, to se hodí. Neslyšel jsem lávu. No to jsem asi zdála. Šmarja, se to teď kousá. Dobrý, takže aspoň tady máme nějaký uhlí. Dělej.
A jestli byste mi navrhli třeba, nevím, do komentářů napište nějaké nové texture packy, které byste, ne nové, prostě nějaké texture packy, které byste chtěli, abych natočil. Já nejsem proti, mě to nedělá problém. Ale aby byly třeba, řekněme, aby byly na verzi 1.7.2, prosím. No, takže tady se natěžíme. To je šílený. No tak dělej. Dobrý. Tak můžeme jít někam dál. Jo, to je šílený biom. A snad jsem si nedal zvýšený biomy. Možná. Dál, nedal. To doufám, že ne. Nějak budem tady v tomhle. Sakra, jo. Ne. Dobrý. To doufám, že tohle není prostě ten, jak jsem si zakládal ty biomy. A že jsem si nedal jakoby, no, ty dlouhý. Ne, to je nastavení. Ne, myslím, že ne. Teď už myslím, že bych mohla začít nějaký lesík pěkný, kde bych si mohl postavit baráček. Že to není možný. Že to fakt není možný. A tak dobrá. Tak možná tohle video bude strašně nuda, protože budu pořád něco hledat. Hele, písek. No, tak ten je nám teď k ničemu. To nedokážu taky naštvat. Říká nápad. Takže to já doufám, že jsem si teda nedal ty čanky. Mně se strašně líbí ten klon. Já jsem zjistil, že když máme, myslím, že zlatý brnění, tak máme úplně tenhle skin. Takže to je jakoby... Ne, to nepomohlo. Počkej, normální šu. Já si dám lehkou, já jsem takovej levák v tomhle. Ok. Ach jo. Teď totálně laguje. Samý lagy. A už je to, myslím, že není. A strašně se mi líbí tenhle texture pack. Prostě třeba tohle. Prostě laserový meč. To neumrzí. Jo, že by. Ne. Ach jo. Tohle je nuda. To už bych mohl najít nějaký baráček. Ne, najít baráček, Nějaký hezký biom, ale huba. No, ale tady. Tady si už můžu, no, k čemu to budeš? No, hop. Se natočíme nějaký cobblestone. Tak dělej. No nějaký, aby jsme měli na pec, na meč, na krumpáč, na sekeru. No. Tak. Takže trošku víc. Tak dělej, jo. No tak po tomhle videu hned natočím Mafii. 1. Jako myslím, že až dotočím Mafii, tak natočím Mafii 2. To se mi bude líbit. Já chci začít vždycky jako od 1 a pak jako do 2 hned. Tak jo.
Takže až tady se bude stmívat, tak jako toto video ukončím. A půjdu natáčet tu mafii. Já jsem si fakt něco tam zmáčknul, blbýho. Ach jo. Ne. Jo, už to jsem měl na mále. Hele. Trhlina. To se nemůže hodit. Jo, železo, super. Tak mám aspoň železo. Co to dělám? To blbej. Jo, takhle hop. Dobrý. Takže krumpáč, s kterou vykutá crafting table. Jo, dobrý. Takže si hned můžeme udělat meč. To jsem zvědavý, v jaký bude barvě. Meč. Tak jo, teď si tady trošku, já říkám, že bude trošku nuda, ale ty začátky jsou vždycky takový nudný. Tak vlastně se musí počítat. Dobrá. Tady máme i nějaký. Jo, dobrý, máme ho. Tak jo. Takže tady si natěžíme nějaký ten iron. Aby jsme měli na ten meč. Na meč, krumpáč, sekeru, motiku. A motiku to budeme používat normálně dřevěnou, to má cenu vyplejtvat. Ach jo, ne, voda. Ej, musím zastavit, počkej, to je nějaký blok. Klidné dřevo nás nezabije. Sakra, ne. Tak to můžu dost, jo, dobrý. Tak mám to. Tak dobrá. Možná se tady nezdržíme, no. Určitě tady nic není. No. Tak to je blbé. Takže až se bude blížit noc, udělám si pec nejdřív. Takže dám si pec, do ní dám to. A pak skončím video. Půjdu natáčet mafii. A nějak tak. Takže to se dělá takhle. A dosáhne mě štve, že jsem přišel o tamto. A co nadělám, no. Hele, už se začíná stmívat. Tak dobrá. Hop. Takže dáme sem hop. Tak pro dnešek to asi bude konec. Takže dávejte odběry. A tak dále. Tak zatím čau.